kostnatá pata mi dloubá do žeber. Do hřívy boří se jeho nos, pod zadkem páteř prohýbám už 60 let a vím. Nejkrásnější pohled na policii je ze hřbetu koně. Ujel mi antabus, přijel jsem na koni. Že v sedle mi zas ten klaun usíná. Urva! To je pičovina! To je pičovina jak svině. Promiňte, pane kolego, ale vy příšerně smrdíte. To znamená, že na tom vašem piji, já nepiji. Prášek. A že to potom jíte samo. Ten pán, co má problémy s erekcí. Nevíš, stane s tý, děláťa. Když říkám, kurva, že nebudu pít, až nebudu pít. Zbavte mě toho chlapa, nebo ho zabiju. To nejde. To už nejde dál. Ty patříš do blázinca. Tohle je Bohumil Stejskal, podnikatel a příležitostný mecenáš. Příležitostný mecenáš, no tož mecenáš. Jenž si na nebesích. Neblbni, Bohušu. Teď je to herečka. Normálně to hňápnu, no. Jak Valešku. Šnečku, šnečku, kurva. Já se jmenuji Karel Gott a jaksi jsem se snesl mezi vás z nebe. Má sám milu už paně chce, nech ju za to pán Boh strese. Mě však měla len tak málo, aby se niče nestálo. Pojďme ven, fakt smrdíte jak tchoř.